Od 11. března jsou z nařízení vlády České republiky uzavřeny základní, střední i vysoké školy. Nejinak je to také na Mariánsko-Lázeňském gymnáziu a obchodní akademii. V současné době vyučujeme takzvaně online. Využíváme k tomu především naše informační systémy jako bakaláře a Office 365. Už se nám prakticky podařilo celou školu dostat do takzvaných týmů a doufáme, že výuka bude v současné době vyhovující nebo aspoň přínosná pro všechny naše žáky. Nabízí se otázka, jak to bude v této tíživé situaci s přijímacími zkouškami na tuto školu. Tak v letošním roce máme přijímací zkoušky trošku omezenější. V současné době platí to, že žáci budou pouze dělat v prvním kole přijímací zkoušky jeden termín. To znamená, ti, co podali přihlášku na další druhou školu, budou už ty výsledky jenom započítány a nebudou mít takzvaně dva možné termíny si to v uvozovkách napravit. Stejně komplikovaná je také situace týkající se letošních maturit. Maturitní zkoušky v letošním školním roce proběhnou, pokud se školy otevřou do 1. června. Otázkou je, jestli to zvládneme. My si strašně moc přejeme, že ano. A v tom případě naši žáci budou konat maturitní zkoušky 3 týdny poté, co se otevřou střední školy. Maturitní zkoušku nebudou skládat nově z písemných prací z českého jazyka a cizího jazyka, ale budou vykonávat ústní zkoušky ze všech ostatních částí maturit. Pokud se ale otevřou školy až po 1. červnu, maturitní zkoušky konat nebudou a budou se podle určitých algoritmů vypočítávat známky za maturitní ročník, nebo spíš na maturitní vysvědčení. My pevně věříme, že tato situace u nás nenastane. Veškeré informace se veřejnost dozví na webových stránkách školy.